Ahoj, chceš si zahrát Classic Survival alebo Earth Survival, tak se pojď připojit na náš server vajkonoce.eu. Pusť Minecraft a přidej si Minecraft server vajkonoce.eu, poté se připoj se na server a zaregistruj se pomocí příkazu, co vidíš na obrazovce. Můžeš se připojit také i cez Bedrock edici, doufám, že si to na našem serveru užiješ. Hej ho, mám pupek jako Santa Claus. Když zakopnu, tak se vznáším jako kosmonaut. Hello, je tady obsluha, to není dietní dort, kurva, to je kedlubna. No tak abych začal od znova, někteří už ani neví, k čemu by mě vlastně měli přirovnat. Když běžím, vypadám jak lavina, hlavina, povidla, poplivat, kurva, to je kramina. Oh no, nemám káru jako Batman, jsem Fatman a nerad jezdím busem. Za pipkama běhám jak slepice za plusem, přináším tlustej rap na zlatým podnosem. Monstrum, že? Vypadám jak těhotnej, nejsem těhotnej, jsem jenom dobře nažranej. Však to znáte, ne? Když lustok zakopne celý